září 1957 dalo 8 nejlepších Shockleyho zaměstnanců, včetně Noyce a Moora, výpověď. Stali se známí jako zrádná osmička a začátečník na Wall Street, investiční bankéř Arthur Rock, změnil jejich osud a historii údolí. Mohli být šťastní, že jsme jim dali práci, ale já jsem v tom viděl něco víc. Náhodou nebo přičiněním Arsera Roka jsme se setkali s Sherlockem.